Den. My jsme studenti střední školy průmyslové elektrotechnické v ulici Ječná 30. Jsme z třídy A3. Přihlásili jsme se do soutěže Noark a chceme registrovat tento náš výrobek. Teď předám slovo svému kolegovi z týmu, který vám řekne ovládání. Před námi leží náš hotový výrobek. Je to modul, který nahrazuje PLC, minipočítač, který by mohl ovládat například třídící linku, kterou zde reprezentují tyto tři motory. Zde máme ovládání. Pomocí hlavního tlačítka ZAP můžeme zapnout přívod proudu. Následně pomocí klíčku spustíme zvukové upozornění, které upozorní naše kolegy, že se chystáme zapnout linku. Zároveň se rozsvítí modrá LEDka, která signalizuje, že je systém odjištěný a můžeme spouštět. Tímto tlačítkem následně spustíme motory. A do druhé strany vypneme. Systém je stále zapnutý, takže pokud ho chceme vypnout úplně, zmáčkneme vypínací tlačítko na boku. Zároveň platí, že nejde zapnout motory dříve, než dáme zvukové upozornění kvůli bezpečnosti. Tady už vidíme zblízka funkci motorů. Motor 1 se otáčí po celou dobu a motory 2 a 3 se přepínají v předem zadaném intervalu, v tomto případě 3 vteřiny. Na pravé straně obrázku vidíme schéma, kde jsou všechny tři motory připojené ke stejnosměrnému zdroji. Vidíme, že motor 1 je připojen přímo k plusu a minusu stejnosměrného zdroje. Také vidíme, že motor 2 a 3 je připojen přes multifunkční časové relé. Na tomto schématu už vidíme celé zapojení obvodu. Zajistíčem máme spínací tlačítko ZAP, které sepne stykač S1 za podmínky, že je rozepínací tlačítko VIP nesepnuté. Stykač S1 má dva kontakty. Přídržný S1A paralelně připojen k tlačítku ZAP a S1B, který aktivuje zbytek obvodu. Velké červené tlačítko VIP má funkci centrálního zastavení celého obvodu. Za tlačítkem VIP máme LEDku indikující, že je obvod zapnutý. LEDka se nachází přímo na tlačítku ZAP. V dalším řádku je tlačítko s klíčkem, výstraha, které vybudí relé 1 a aktivuje zvonek, který zvoní po dobu držení klíčku. Relé 1 má přídržní kontakt relé 1A, který drží relé 1 sepnuté do té doby, dokud je dvoupolhový spínač start-stop ve výchozí sepnuté poloze. Otočením spínače doleva se relé 1 rozepne. Druhý kontakt relé 1B poté rozsvítí LED signalizaci chod a přes spínač start-stop vybudí relé 2. Spínač start-stop se sepne otočením doprava. Relé 2 má také dva kontakty. Přídržní kontakt relé 2A, držící relé 2 sepnuté v případě, že se spínač start-stop vrátí do výchozí polohy, a relé 2B, které aktivuje stykač S2 a již zmíněný stejnosměrný zdroj a multifunkční časové relé CR1. Stykač S2 má pouze jeden kontakt, který zajišťuje, že nebude možné opět zazvonit, pokud už motory běží, a to tak, že je jakožto rozepínací kontakt S2 připojen před zvonkem.